A solo ma pan starosta. Przed radnicą. Dalsze tańce. Tancuje skoro celi wraco. Chlapi, na nás je natočte. Hej, hej, chlapi, na nás. Vám úřední osoba nestane až tu pát nás? A teď ještě. Olizovat na důvěk čicu. Nemyslí ani pohár, Teres pozván last to. Ale chvíli jsem si to ani vůbec vyhrát sám nebylo. Pardon, čekám, prdel, ten jsem tam byl 6 týdnů.